třeba jej uspávat. Stačí, že jsme ho zabalili a zakryli mu oči, protože v temném závalu by měl být krokodýl klidný. Takhle se to dělá. Začíná se otáčet. Trochu to cítím, jak se houpe. Steve ho musí sledovat jako ostříž, aby se v síti nepřetáčel nebo neuvolnil nějakou část z pevného závalu. Kdyby ten krokodýl protrhl síť, spadl by nám dolů. Jestli chceš, můžu kdykoliv přistát. Ano? Krokodýl prostrčil čumák sítí a začal ji trhat. Tamhle. Vydrž chvilku. V blízkosti lidí dělají krokodýly této velikosti nejvíce nepříjemností. A nás zajímá, jestli si přemístění nechají líbit nebo se vrátí. Tak, výborně. Během letu se každých pár minut smíkal a kroutil, až se nakonec úplně vytrhl. A jak vidíte, přední zuby protrhly síťovinu. Mám ho vzít na procházku? Ano. Tohle bude velice zajímavé. Pouze Steve, brazaka a velice rozmrzelý krokodýl. Domácí mazlíček. Na tento způsob vypouštění by měl Steve normálně několik pomocníků. Aspoň, že je to jen průměrně velký krokodýl. Běž. Jsi volný jako pták. Upaluje, jako by měl motor. Podívej se. Krása. Banana head, síťová past, poblíž tábora 3 metry, satelitní sledovací vysílač, přemístěn. Hlavní otázkou je, kam se po přemístění vydá. Zpátky domů, nebo si najde nové teritorium? Tady ho máme. Pro začátek zamířil do moře. V následujících 12 měsících bude pro Steve účastné sledovat jeho pohyb na satelitu. A pro vědu zase průkopnické. Ještě uvidíte. Divoký let ve vrtulníku s krokodýlem, tentokrát v roli pasažéra. Stábořeme s tím sklapla další past. Můj bože, už se to spouští. Odřízneme ho, označíme a změříme, takže pokud ho v budoucnu znovu chytíme, budeme mít vědecká data. Potom ho přesuneme. Kam? To rozhodne pohlaví krokodýla. Protože je tak malý, můžeme použít pouze jedno laso a odtáhnout ho tak vodou na souš. Jak se ukázalo, je to samička, přesně jak Steve předpokládal, a pohybuje se v okolí našeho hlavního bodu zájmu, super krokodýla. Marku, co kdybychom ji vzali do vrtulníku a přesunuli ji pod dvě jezírka? To je dobrý nápad. Krokodýl ve vrtulníku, to bude poprvé. Krokodýl trčí na obou stranách ven. Hlava na jedné straně, ocas na druhé a uprostřed je Steve s Brianem, který je vedoucí krokodýlího oddělení v australské zoo. Nepřeváží ji daleko, jen pár kilometrů proti proudu té samé řeky. To jí snad zabrání, aby si snadno opatřovala žrádlo z pastí. Na pár dní ji tak budeme mít z očí a přitom bude dost blízko, aby si potom našla cestu domů. Chytí za hlavu, Brian. Přitlačí k zemi. Jsi od ní dál? Tak jo, teď. Utíkej pryč. Síťová past Steveova táty odvedla dobrou práci. Páni, tenhle je velký, ale není to náš super krokodýl. Dali jsme mu jméno Nesbit. Pokud byste uvízli v síti, hned by vám chňapl po těle. A kdyby udělal smrtící otočku, všechny by nás rozmačkal. Rychle! V tuto chvíli je zapotřebí, abychom ho všichni zalehli.
Rozhodující je, abych se dostal k jeho hlavě a co nejdříve mu zajistil čelisti. Cuká sebou. Vidíte sami, že i když má na sobě váhu tolika lidí, kteří ho drží, může se pořád kroutit a to nás nutí nepovolit. Přesuneme všechnu váhu na tuhle stranu. 3, 2, 1. Chystá se na smrtící otočku.